Zdravím všechny, moje jméno je Gafo a vítám vás u svého nového a prvního videa. Každý měl občas chuť navštívit nějaké neobvyklé nebo zajímavé místo a proto tu pro vás mám dneska top 7 nejobvyklejších míst na světě, která nevíte, že existují. První místo, Pamukkale, Turecko, krásná kaskadovitá a terasovitá jezírka z minerálních vod. Jihozápadní Turecko se pyšní velkolepým dílem přírody, které nemá ve světě obdoby. V oblasti zvané Pamukkale, v překladu Bavlněný hrad, vyvěrá na vrcholku hory vysoce mineralizovaná voda, plná vápníku a vytváří sněhové bílé vápencové vodopády. Naprostý přírodní unikát, který jinde ve světě nespatříte. Druhé místo, Salar de Uyuni, Bolívie. Největší solná pláň na světě, která se proměňuje v ohromující zrcadlový efekt po dešti. Jihoamerická země Bolívie nabízí dlouhou řadu překvapivě atraktivních míst. Z nich zdaleka nejatraktivnější je solná pláň Salar de Uyuni a místa v jeho okolí. Bolívie je taky nejindiánštější zemí Jižní Ameriky. Třetí místo, Jižní ostrovy Nový Zéland. Malebné scenérie, které sloužily jako kulisy pro filmovou sérii Pán prstenů. Jižní ostrov Nového Zélandu je skutečným rájem pro milovníky přírody. Přestože tvoří 56% rozlohy země, dlouhého bílého oblaku žije zde jen 25% celkové populace. Zatímco většina novozélandské populace dává přednost životu na civilizovanějším severním ostrově, přírodní krásy lákají na jižní ostrov davy turistů. Ale nebojte se, ostrov je dostatečně velký na to, aby se jim dalo ztratit. 10 národních parků Jižního ostrova vás provede po zlatavých plážích skrz kopcovité pastviny nebo přes zasněžené vrcholy Alp. Ukáže vám drsné západní pobřeží prales mírného pásu, nespočet vodopádů v zemi fjordu a křídové modrá jezera ledovcového původu. Jižní ostrov je nabitý atraktivním jak pro baťuškáře, tak i pro nejnáročnější turisty a fanoušky adrenalinových aktivit všeho druhu. Čtvrté místo, město Machu Picchu, Peru. Starodávné město Inků ukryté v peruánských Andách. Když se řekne Amerika, každý z vás nejspíš hned vidí Times Square, lesklé mrakodrapy v New Yorku nebo kasína v Las Vegas. Občas ale není na škodu zapátrat hlouběji a uvědomit si, že Amerika jako kontinent nám toho nabízí mnohem více. A to nejen z moderního světa, ale taky z historie. Pokud tedy odhlédneme od rušných měst a vydáme se objevovat taje Jižní Ameriky, jedním z významných míst, které rozhodně musíte navštívit, bude jistě nejoblíbenější turistická atrakce v Peru. Ruiny indického kultovního města Machu Picchu, tento klenot ukrytý v Andách najdeme také na seznamu památek UNESCO. Od roku 2007 je i jedním z divů světa. Se vznikem města je spojeno mnoho otazníků, jelikož nikdo vlastně neví, z jakého důvodu bylo vystavěno. Přestože si na jeho tvorbě dali Inkové opravdu záležet, pozůstatky nevykazují žádné administrativní, vojenské nebo obchodní důležitosti. Město bylo dokonce dlouhý čas opuštěno a schátralo. Legendy o něm znali jen místní a brzy se na ně zapomnělo. Ruiny byly objeveny až roku 1911 a z dochovaných artefaktů se i tak nedá mnoho vyčíst. Jednou z možných funkcí je klášter, ve kterém byly ženy školeny na služebnice vládců. Tuto teorii podložily nalezené kostry převážně ženského pohlaví. Inkové však nepoužívali písmo, takže neexistují žádné reálně nedochované legendy a vše tedy mohlo být zcela jinak. Páté místo, Sokorta, Jemen. Ostrov s bizarními stromy a unikátní florou a faunou. V Andském zálivu, tradičním lovišti obávaných somálských pirátů, leží polozapomenutý kousek pevniny. Jemenský ostrov Sokorta udivuje nádhernou přírodu, jež vzdáleně připomíná tu filmu Avatar. Díky rostlinám a živočichům, kteří nikde jinde nenajdete, si ostrov dokonce vysloužil zápis na seznam přírodního dědictví UNESCO. Ostrov Sokorta je součástí stejnojmenného soustroví, se nachází v severozápadní části Indického oceánu asi 240 km od východního pobřeží Somálska. Vznikl přibližně před 20 miliony lety, kdy se africký kontinent oddělil od Arábie a díky této skutečnosti dnes mimořádně dobře izolován od světa. Kvůli unikátní přírodě se Sokortě někdy přezdívá Indické Galapágy. Víc než ekvádorské soustroví však ostrov připomíná druhohorní krajinu a tak moc, že by turistů ani nepřekvapilo, kdyby se za některým ze zdejších rostlin ukrýval dinosaurus. Šesté místo, havajské lávové toky. Fascinující pohled na lávové toky, které se valí do oceánu. Havaj, Vulcanus National Park, zahrnuje dvě nejaktivnější sopky na světě a sopečnou krajinu v okolí. Najdeme zde dýmající zemi, monumentální kráter stále aktivní sopky Kilauea a zajímavé útvary zvané Lava Tubes. Národní park leží v největším havajských ostrovů nazývaném taky Big Island. 7. místo, pláže s růžovým pískem. Bahamy, exotické pláže, na kterých je písek růžový.
Příroda nás již mnohokrát přesvědčila o tom, že je velká kouzelnice a po celém světě můžete najít celou škálu různě barvených pláží, od čistě bílých až po ty černé. My se dnes zaměříme na ty růžové. Pohled na ně může být poněkud zvláštní, ale jejich vznikem není nic jiného než opět příroda. Růžový nebo načervenalý písek většinou vzniká totiž tak, že oceán rozbíjí a vyplavuje na břeh zbytky růžových částí lastů, škeblí a korýšů. Schránky živočichů jsou vlnami zpracovány do velikosti pískových zrnek a mísí se s klasickým pískem, které tak získává růžovou barvu. Tak, jestli si tohle video dokoukal až sem, tak tě to pravděpodobně bavilo. Nezapomeň tady na to odběr a všechny ty sračky okolo. A tak no, čau.